Milé děti, Vážení kolegové, Milí studenti, Přátelé školy. Babičky a dědečci. tak abychom nebyli moc rozvláční, ještě všichni rodičové a příbuzní. Příbuzenstvo tím myslím širší a bližší příbuzenstvo. Tetička, strýček, klidně z druhého kolene, tak to už by stačilo. nebo ze třetího kolene, záleží na tom, kolik těch kolen vlastně máte. A to je už i na mě moc. Zkrátka dobře, bližší i širší příbuzenstvo. Pojedeme? My vás Zveme na letošní slavnostní, Legendární. elegantní Zákonem nenapadnutelný. akademii. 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 akademii No jasně, že akademii. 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 Akademie. Akademii. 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 Jak se tam? OK. Mohl bych se odskočit? Ne? Tak dobře. Omlouvá jenom smrt. A co mobil máš? Kdybyste tam nechtěli jít, tak tam můžete i doběhnout. Na Terezině dvoře. Přijďte. Letošní akademie Ve znamení elegance.